No ale dobře, ty máš rozpětí Island a Chile. A do Chile taky jezdíš tak často? Tak často ne, jednou za dva roky asi. Jo. Mně se to líbí, tyhle země. Tak to je, že se ti to líbí, o tom nepochybuju, to je jako krásný. Ale nosím klíče lidem hotelových pokojů, není to jako, že bych se tam flákal a oni tam nosili klíče mě, jo? Já tam pracuju normálně. No dobře, ale ty jsi o tom i napsal knížky, dělal jsi o tom pořady, rozhlasový pořady, no. Televizní pořady, že jo? No. Co mám dělat, viď? Mám volno. No, ne, to chápu, ne, to ne, nebudu si zvát tebe, abys mě hrál Nedvěda, že jo? No, si to by bylo zajímavý. Ne, to si pozvu Nedvěda. Ale nevěda, že bych si pozval oba, udělal si takovej jam session s váma. Já bych s ním nehrál, to ne, to ne. Ne, ale... A co kdybych chtěl nějaký světový hity třeba v tvý úpravě? Ne, to bych ti nepřál. Ne? Ne. Proč ne? No to neumím. No ale přitom hraješ se synama, že jo? Občas jsem hrával se synama, teď hraju s Bizarre Bandem, to je taková kapela vážné hudby a pak mám vlastní rockovou kapelu. Jo, to já vím, že ty máš ty polivy odchody od folku do... Tak jsem si založil, hele, mám tam mladý lidi samý a oni mě vozejí sebou a tak se o mě stará, já vždycky zaspívám a zase jedem domů. Dobrý. No ale počkej, ale ty synové taky s tebou takhle občas hrajou, ne? Teď se mnou nehrajou, oni mají svoje projekty, jeden tady je dokonce v divadle Archa zrovna, ty pojedou někam do Avignonu hrát v létě. Aha. Jo, na velký festival divadelní, tady s Archou. No. Ten jeden tady se uchytil. Jeden je Jan a jeden je Jiří. Jan a ten druhý se uchytil, on si vymyslel takovou figuru, kapitán Demo se to jmenuje. Ano, ano, tak to Demo. Si vymyslel, to je prosím vás můj chlapec, ten pán. Jo, a ještě máš dcery, ne? Ještě mám dceru, ta dělá divadelní režii a pak jednu, která studuje. Ta studuje Damu, ne? Ne, nestuduje Damu, ne. Ne, tak protože to všechny jsou od kumštu. Tam ten náboj toho. Já za to nemůžu. To se ne, ale já to říkám jako lichotku. Já vím, no to není lichotka, to je spíš závazek. No závazek. Protože no. My to všichni, to není moc velká sranda, představ si těch nebezpečí, který s tím jsou. No to já vím, to mě nemusíš říkat, to no. Já si je umím představit. Ale je to na druhou stranu vidět, jak silný náboj v té rodině to je a že to všechny k tomu půjdí a na druhou stranu taky to není k ničemu, nikdo se tam v tom nestrácí. Ale já to, jak, víš, jako já třeba moje žena je lékařka, vím, že je spousta lidí, kteří třeba jsou, mají lékařská rodina zase. Ano, ano. A ty mají taky svoje problémy, ano. Že jo? A nebo třeba právníci. Ty ale to, taky. Prosím tě, ona v jakém oboru je lékařka? Ona je u malých dětiček. A to je blbý už pro tebe teďko, ne? Úplně. Že ty bys potřeboval internistku, ne? No možná to, hele, možná to. Možná se k tomu, víš, jako, že se k tomu těm malým dětičkám, že se to potom bude hodit. To je pravda, po určitý době... Nevíme, jak ano. To dopadne. Je pravda, po určitý době ta problematika začne být velmi podobná. No, ale... A tady jsi měl taky nedávno, to není tak dlouho, tady měl něco, tady oslavoval. Jo, je tady něco pořád oslavuje. No ty tady pořád oslavuješ. My jsme tady natočili desku po 30 letech tu samou. Tu samou. Protože jsme si říkali, už jsme ji dlouho nenatočili. Já vím, každých 30 let ji natočíte. No jasně, právě. Ale vždycky trošku zmodifikujete, vždycky doplníte trošku, o něco. Trošku jo, no. Bylo to krásné. Měli jsme Trabanta. To já neměl Trabanta. My jsme měli Trabanta a jednou nám od Třebíče odnesli mezi dva stromy. Jste je tam naštvali nebo co? Jsme je tam naštvali, no. Tak vám ho přeparkovali, to byla výhoda Trabanta, že jsem mohl přeparkovat ručně, sebrat a odníst. No ale já jsem to chtěl zmínit, protože to bylo velmi těžké a lidi, co byli takhle na volný noze, moc nebylo. No to bylo riskantní. No zase tak, noha zase tak moc volná nebyla, no. No tak byla volná finančně, to byla úplně uvolněná. To byla bitva s rozpočtem, ta se hodí. A druhá věc byla nepříjemná, když byly ty kontroly, tak on vždycky řekl, co to je, to svobodné povolání. No a já jsem řekl svobodný povolání, co by to jako bylo, on řekl, pojďme na oddělení. A tam jsme to pak studovali spolu, co jsem začal, ale tak vy jste to měli lepší, byste jste měli takové jako konkrétní. No a už víte, co budete hrát potom? Jakože v tom... Po Julii. Jo. Nesmíš říct to. Já nevím. Já myslím, že to nesmíš. Ho jo, šeptá, to se neříká. Já to jsou slyšel jako... od něj. On neumí šeptat. Jo? On šeptá herecky, aby to slyšeli všichni. To se nesmí říkat. No, tak, proč, se, tak se to nesmí říkat. A proč ne? Já myslím, že oni to tam, že oni to odtajňují nějak po čase. Ale Simona by nám mohla říct. Ty dramaturgyně. Dramaturgyně. A proč by to říkala Simona? Ne, tak ne, já nevím, co tam budu dělat.
Já fakt nemám vůbec představu. Ale... A Zdeňku, vy? Já tam asi taky nastoupím teďka, od 1. září. A taky je tajný, co budete hrát? No, ano. Jo? Myslím, nebo já to nevím, já si to myslím, že se to nemá říkat. Jo, tak to nechme bejt, ne? Čili to víte, ale nechcete to, čili to, víte, ale nechcete to říct. Já to tuším, ale už se to tolikrát změnilo, že vlastně... Jako neď, jo? No. A to se taky tak dá říct. Máme v plánu a teď se vyjmenuje 5 věcí a je pokoj, jo? No. A nebo ne? A tak můžeme říct, co se tam bude dělat za hry? No. Což je Vojna a mír, Lazarus, muzikál od Davida Bowieho. Pak žebrácká opera. On dělá tak, abyste mluvila. Žebrácká opera to dělá David Radok, pak dělá David Drábek nějaký muzikál. Jo, ano, muzikál David Drábek dělá, který nevím, jak se jmenuje. Ještěři. A pak teďka se tam hraje inscenace Kanibalky, Soumrak samců. A bude se tam dělat druhý díl Kanibalky, Soumrak starců. No čili to je narvaná sezóna, he? Já myslím, že jsme vůbec neřekli ani půlku jako toho, co, to ne, co no. Se tak no, tak řekli jste toho dost na to, jak to začínalo, to dopadlo ještě docela dobře. Takže se dá tušit, že v něčem z toho třeba budete i hrát, že jo? Možná, no. Možná. No a takže vy, když hrajete na house, tak pro vás muzika, zpěv a takový není problém asi, že ne? No, to mě baví, no. A vy, Zdeňku? Jo, mě to baví, ale moc mi to nejde. Nejde, no. Mě to baví hrozně, nejde mi to vůbec. Ale já to teda nedělám. No, já taky ne. No a tak tam na to dojde třeba, že jo? Jo, to asi jo, divadle. To asi jo. Dneska se dost jako zpívá všude. A to je vaše velká výhoda, že můžete hrát na ty housle a ještě umíte nějaký jiný nástroj? No, ještě jsem hrála na klavír odmala a na flétny různý a na kytaru. Tak to vezmeme jinak. Ne, na které nástroje nehraje? Ne, jako hraju na housle. Ano, na to je hlavní. Jakoby asi umím nějak jako dobře, nejlíp. Na ten klavír jsem hrála jako na nějaký jako virtuózní úrovni tak do 15 let a pak jsem toho přestala dělat. Pak jsem to přestala dělat. Aha. A takže prostě tak ty ruce si to nějak pamatujou, ale nejsem žádná klavíristka. No tak jako pořád zahrajete, když potřebujete. A tak pak prostě tak nějaký zobcovky různý a tu kytaru. Zobcovky různý. No tak jsou různý velikosti. Já vím, ne, tak já jsem si tak postesky, no. Tak to máte furt, to je stejné. Já vím, no. To jsou ty muzikanti, oni pak to mají stejný. No ale tak to, vždyť je to podobné, to pak si vezmete jako violončelo. Já vím, já si můžu vzít flétnu, můžu si přiložit do kamen s ní. Jako. A jsou taky pro mě všechny stejné. Hřejí stejně, jako. No. Sundám ten plast, ten náhubek a dám to tam, no. Tak jako, ale to je jedno, to já si tak tady stejskám jenom. Zobcovka nemá náhubek. Já vím, že ne. Nejen, že jsem raněný, ještě mě budete buzerovat tady. Jsem se tady vyznal z toho úrazu a vy se tady do toho ještě. A vy jste na tom jak s těma nástrojema, doufám, že mě utěšíte. No, tak jako kytara, taková hospodská tolerance. Ale hezky zhrál. Měl hrát, tam v Romeovi měl hrát chvilku na kytaru. No a... Hezky hrál. Ne, jo. Ne, já neumím rytmus. Já nechytám rytmus. Já mám takový svůj vlastní, který si jedu. A nikdo se k němu nemůže připojit moc. Jo. Snažím se. Tak co je dneska takovej ústřední problém? Já myslím, že řada věcí se změnila, zlepšila, ne? Určitě, tak společnost se pořád vyvíjí. Jako... No, ale jako v tomhle ohledu k lepšímu, ne? Jo, já si myslím, že určitě tak, jako kdyby ústřední problém je třeba, že vlastně ty sexuální menšiny pořád nemají stejný práva jako ta sexuální většina, jako jo, že třeba jako kdyby se nemůžou vzít, jo, to manželství pro všechny, co se řeší, to je takový jako docela ústřední problém, no, že tak jako kdyby v Rakousku, v Německu, všude kolem nás už to jako je. Ne, ale tohle to, jak nebo ty papíry, tak jsem proto, ať mají všichni na všechno právo. No. I když já tomu zase tak nerozumím, zachytil jsem tak jednoduchý, že to taky není, jsou tam nějaký problémy, ale myslím si, že to je věc administrativní a ona má svoje důsledky právní, tak to by mělo být jaksi ošetřený.
Jo, to je takový jeden problém, jo. Ale pak jako kdyby z té psychologické stránky věci, tak samozřejmě prostě ještě pořád nepočítáme tak nějak automaticky s tím, že jako opravdu ne každý, když vyrůstá, tak jako nebude prostě každý heterosexuál. Jo. To nebude. Takže od těch jako mladých se tak ale ta heterosexualita pořád automaticky předpokládá, což teda pak vede k tomu, že některý z nich se musí vyautovávat. Jo, ti procházet tím coming outem. Vyautovávat znamená, že mají pocit provinění nebo ničí ne, je ten znamená, pocit jinakosti? Ne, to znamená, že vyrůstají ve společnosti, ve který to automatický, co pořád jako všude kolem je, najednou je v rozporu s tím, jaký oni jsou vevnitř. Jo? Tím pádem oni si na to musí přijít sami, protože jim to nikdo automaticky neřekne, hele Vojto, možná prostě, když to budeš mít jinak, tak... aby si s tím počítal. Jo, takže spíš se jako to snaží tabuizovat před těma dětma, což taky není úplně dobře. Naopak, ty děcka by měly vědět, že to je jako v pohodě, normální, že jo, když to jako není žádná nemoc. Ano. A tím pádem některý, který nejsou úplně obklopený třeba těma rodinama nebo rodičema, kteří jsou chápající nebo tady tohleto neřešej, tak můžou mít problém. Ne, to jo, ale myslím si, tak ten trend je pozitivní zatím, teda určitě, aspoň bych řekl v Evropě vůbec. Určitě. Ale jako i Rusko je Evropa. A tam se za posledních vlastně 10 let odehrála změna jako spíš jako zpátky. Oni mají ale tu výhodu, jak říká ten starosta Soči, že oni nemají žádný homosexuál. No. Bohužel tady nejsou. Bohužel to třeba v Čečensku vedlo k tomu, že tam vlastně potírají, vysloveně je tam násilí a jako místní vůdce řekne, no my tady nemůžeme mít násilí na, řeknou, homosexuálech. Protože my tady žádný nemáme. Máme, no. Jo, což jako, to je potom taková úplná, to je vymazání, to je totální tabuizace. No dobře, ale tak já nevím, samozřejmě nemám potom takový přehled, ale jaksi v rámci mýho takového laického pocitu, já mám pocit, že se v tom odehrál velký kus, teda aspoň v té části, kde žiju já, pohybuju se, že se jaksi... To je jako globální oteplování. Prostě výzkumy říkají jednoznačnou věc. 97% vám řekne jednoznačnou věc, prostě, ale pak to vypadá jako, že nevíme. Ne, počkejte, ale tak tam je rozdíl. Globální oteplování, já vám řeknu... Mně přijde, že to je dost podobný totiž, jako jo. Jo, no to všechno to souvisí s oteplováním, ale... Podívejte, pane doktore, globální oteplování, já myslím, že těžko by, nebo... Budeme akceptovat, že k tomu dochází, způsobujeme to tady nějakýma svýma. To je jedna věc. A pak je druhá věc kolem toho, co je ten obal agresivní ideologie, která na mě tlačí a křičí a v pátek děti nechodí do školy, protože jsou popuzený z toho, že mají prostě environmentální splín. No jasně, protože jako kdyby začínáme cítit tu zodpovědnost za to, jak se chováme. Ale oni cítí tak, že nechodí do školy, čili oni nebudou mě číst a psát, ale budou ve studeném klimatu, nebo jak to bude? Tak oni to berou tak, že jako kdyby, že to možná nemá smysl chodit do té školy, když se nám ta planeta rozloží dřív. A kdo na to přišel, že se rozloží? Jako no, to jsou nějaký ty klimatický modely, který se prostě... Já vím, ten člověk se pak omluví. No. Ne, ale tak počkejte, řekněte mi to s těma dětma, že máte plno výzkumů. No jasně, tak ty děti prostě jednoznačně to nijak neovlivňuje ty děcka. Co ovlivňuje děcka je, jak se těm rodinám daří, jak se k dětem chováme. Ale to je stejný pro jak hetero, tak ty nehetero. Ne, ale určitě jedno. Je to hlavní, no ale přece to není úplně jedno. Je to v podstatě úplně jedno. A proč jsou teda muži a ženy vůbec? Proč není jen jedno? No, aby mohli dělat spolu děti. To už je dneska přežitek. Já si to nemyslím. Stačilo by jedno pohlaví, já jsem pro ženy, co vy? No, znám některý, který možná by tohle to taky prosazovali, ale jako... Ne, tak já myslím, že základ, ta rodina jaksi od stvoření světa, budeme říkat zjednodušeně, je muž, žena, dítě. Chápu, že dva muži nebo dvě ženy chtějí adoptovat dítě, že pro dítě to může být lepší, než být Bůh ví kde. Dokonce může být rodina muž, žena, dítě, která je katastrofa. Ale není to tak jednoduchý, že by se mohlo říct, to je jedno. Ale je to tak jednoduchý, protože oni jsou úplně stejně tak jako rodina. A, no to já nechci psát. Ne? Zatím ne, tak pozor, já jsem vás nechtěl urazit, takže bych tím neobrážu, pohrdal, ale vůbec. Zatím se na to necítím fundovaný. A taky nevím, co bude voda. Ale chtěl bych se zaobírat aspoň rámcově oblasti, kde budeme hledat to slovo pro ty heterosexuály. Protože... A potřebujeme ho teda? Potřebujeme, protože ta většina začíná být zanedbávaná kvůli tomu, že se musí, já nepopírám, že se musí věnovat taková péče menšině, aby nebyla nijak
utiskovaná, aby nebyla umenšovaná, to všechno. Ale není možný ignorovat většinu, protože my potřebujeme taky teda adekvátní výraz. Určitě. No a tak co byste tak jako, pojďme víc z toho, jak to vzniklo v té oblasti jiný sexuality, to znamená, jak vznik gay, jak vznikl kvírové? No to je strašně složitý. To je vlastně společenská otázka. Představte si, že vlastně, vezměme to takhle. Sexualita. Ano. To je prostě nějaký rys každého člověka a ano. Je to něco, příroda je, to je přírodní věc, to je nějaká vlastnost. Ano. Jo? A teďka příroda je spojitá, jo? Je to prostě, já nevím, jako duha. Ano. Třeba v duze vidíme červenou, oranžovou barvu a my sice víme, která je oranžová, která je červená, ano. Ale jako kdyby zatím jsme se měli dohodnout přesně, jako kde je ten bod, jako kde jedna končí druhá, ano. To je už trošku horší, že jo. No a s tou sexualitou je taky podobný. My postupně, jak nám rostlo to povědomí o sexuální orientaci, což je taky jenom jeden z přístupů, jak chápat sexualitu, že jo, tak jsme si vymysleli pojmy, které tu ve skutečnosti tu pestrost té sexuality tak nějak rozkatulkovávají. Homosexuál, heterosexuál, to se vám nelíbí. Ne. Pak přišla bisexualita, to zase taky je problematický, protože to jako definovat a tak dále, samozřejmě existují bisexuální lidé a tak dále, jako je celá řada. No. A pak přišly pojmy už jako kdyby s identitou, který patřili, jako kdyby, který šli z jádra té komunity, z jádra těch lidí. Tak přišel gay, přišla lesba. A kde je heterosexuál? Nikde nepřišel. To právě tam bylo jako kdyby na začátku. On je taky zajímavý, že už samotný pojem heterosexuál byl vyvinutý až teprve, aby zareagoval na pojem homosexuál. Protože vlastně potřebovala se ta většina. Jsme zdraví a oni jsou nemocní. Ne, tohle se bavím začátek 20. století. Jednoho takového lékařského velmi tvrdého pojmenování nebo termínu vznikl stejně tvrdý pojmenovávací výraz pro tu druhou. Já bych mluvil o sexualitě lidí, že je rozmanitá a nechal bych vévodu jako v klidu. Jako jo. Já bych ale vévoda, chápejte, to nemůže být každý. No to ne. To nejde, to je jenom vévoda mezi těmi heterosexuály, ale ten heterosexuál jste přišel nepřipravený. No, jaký jsou Češi v kontextu Evropy? No, jako kdyby u nás, my jsme kolébka sexuologie, my jsme vlastně v této oblasti poznání lidské sexuality určitě na špičce, na celém světě. A my i v 60. letech jsme tady měli nějakou... Jo, vlastně ono... Na to jsem hrdý. To, že jo, klasicky nejdřív se přestává na lidi... Proto jsme vévodové, no, tak... Jako kdyby začátek většinou emancipace je třeba dekriminalizace, vůbec toho, že lidi můžou mít spolu sex, když mají stejný pohlaví. Což u nás v podstatě bylo, my jsme byli v relativně časné vlně v té Evropě, protože u nás už s platností od roku 1962 byla dekriminalizována vlastně stejnopohlavní aktivita. I když teda pořád ta věková hranice byla zvednutá, jakože prostě kluci, holky, když to děláte, tak teda jenom od 18, když je to holka, kluk, tak to mohlo být od 15, tož se vyrovnalo až vlastně po revoluci, ale ty důvody k té dekriminalizaci byly super, protože vlastně tady byly výzkumy. Docent Kurt Freund provedl vlastně ze současného hlediska, bychom na to koukali jako dobře, tak snažil se léčit homosexualitu, to je jako naprostý nesmysl, ale tím, že se to snažil udělat a nevyšlo mu to a dokonale to popsal a vydal knížky na tyhle ty témata, tak vlastně to bylo uznané i bývalým režimem. Bývalým režimem. A nedělal takový